Shiftem. Cože? Loď má klaxon? Zduř lidi, tu Tomasino a já vás vítám u dalšího dílu z hry GTA 4. Dneska se hnedka ze začátku vrhneme tady na Bernieho, než nám někdo zavolá nebo něco, tak jsem radši se už přesunul semka. Jak vidíte, Nika jsem nechal stále v obleku, bo ještě budeme... To, vy to nevidíte, co mi to píše, ale píše mi, Bernie tu bude, až se rozední, vrať se mezi 5.45 a 18.45. Ty vedy, to je za chviličku. No, takže to snad, ale to jsem nechtěl, to je za chviličku. To je za chviličku. No tak jo, tak tady chvíli počkáme. No, takže... takže budeme mít ještě nějaké mise, které budeme potřebovat splnit, ale můžu si vzít tady něco z toho. Budeme muset plnit nějaké mise, které budou jak kdyby na kvůli obleku, takže jak můžete vidět na mapě se mi tady ještě přijmul nějaký, jo, kde to je, tady, Jimmy, nebo nějak tak se to jmenuje, jo, Jimmy Pegorino, to znamená, že tady u tohohle z toho chlapíka budeme muset být v tom, v obleku, to mi právě volal Peky, že má pro mě nějaký kontakt nebo něco, ale až za ním přijdu, tak musím být v obleku, bo ten Pegorino je nějaký vážený člověk, že to není jenom kde kdo a také keci. Tak já to tady zatím tak prozkoumám, třeba tady najdu něco, limonádu už nechci, život mám plný, třeba tady najdu něco, sice nevím co, kolik máme hodin, 37, jo, za chviličku tady bude Bernie, což bude fajn. A nic tady nevím, tady jen plno automatů s chlastem. No, jako dobrý, no, tak automaty s chlastem, tady jsou zase ty. Dolů skákat nebudu, to by mě zranilo a to nechci, to bych si zase musel koupit limonádu na to, aby mě to vyléčilo. Tak tady asi nic zajímavého není. Takže Niko zase se běhne dolů a skokl, hop, paráda. Nic tady, kromě automatu s limonádu, tady není nic, vůbec nic. Dobrý, fajné. Tak jo, takže se běhni dolů a už by mohlo být dostatečný čas, 58, paráda. Skvělý čas, takže se teďka konečně vrhneme tady na Bernieho. Juhu! Bernie, what's wrong? Nothing, sweetie. Oh my god! You're the lucky one. What? You could slice cheese on those puppies. I must be the only slob without cheekbones. I'm thinking of getting implants. But you sounded hysterical. Oh, sometimes I can't bear to be alone. I'm so glad you've come back into my life, even if you did try to kill me. I'm so excited. What are we doing here? We're going to have fun. Fun? Yes. It's a four-letter word, I know, but we can still try. Look, more people want me dead than alive. I'm working for the Mafia. The police and the government agency are both on my case. I kill and steal to scrape together a living so that my cousin can fritter it away online and pay off debts. And all the while, people are trying to kill us. What is fun? Honey, you are stressed. Oh. Goodbye, Florian. No, you don't, Nico. I need you. I need you to come on this boat trip with me. I need to talk to someone who truly knows me. When I knew you, you were training to be a shepherd. And you wanted to be a professional wrestler. Actually, maybe it does all make sense. You understand me. Both of me! Come on, Bryce accidentally left the keys on purpose somewhere I could steal them. You drive, I'll work on my tan. My midriff is really pale. All right. Let's have fun. Jasně, jdeme se bavit, fajně, dobře. Tak, kam teda pojedeme? Takže, Niko. Abych pravdu řekl, tak teďka nevidím v podstatě na spodek svého monitoru.
Nevidím ty titulky, co tam je. A nikomu už jo, to. Aspoň mi to nebude dělat bordel v tom. Bo jak mám vlastně, jak jsem si koupil mobil, tak mám ten mobil postaven v takovém stojanu. Mimochodem koupil jsem si i takovou, znáte selfie tyč, to je taková to je ono, tohle je taková tyčka, kterou můžete takhle teleskopicky vytáhnout. Tady je pak takové zařízení, které drží mobil. A to zařízení vlastně se na to přimontuje tohle. No a v tom... Omlouvám se, ještě pořád nejsem zdravý, tak furt ještě beru kapky a už začne být lepší. Každopádně to zařízení mám vlastně na mobil, abych ten mobil mi měl jak držet, a mám to postavené před monitorem na subwooferu. A jo, jsem tady. Tak jo, zastavme. No a ten mobil mám vlastně před sebou, abyste mi viděli do obličeje, aby jsem nebyl ze spodu, že, ale aby to bylo vidět. A mám to tak akorát dolů, že nevidím ty texty. Takže nebudu se zajímat, o čem se baví v tom mimo ukázku. Ahoy, sailor! Cute guys off the starport brow! Scratch that! Not so cute! Ružný Rusy! Let me see. They don't look like they're on the pleasure cruise. Ale. Sejmi Dimitriho muže, dobře, takže jedem za něma. Ty jo, to zase přestřelka v tom čulunu. To byla teda, to je zábava. No jasně, Niko se baví tímhle způsobem. Tak, zaměříme. Tak, dostřelím tam tak a došli mi. Tak, a já teď nevím jak. A já teď nevím, jak se přehazují zbraně. Erkem se Erkem se ladí rádio, kolečkem se ladí rádio, Erkem. A nebo Altem. Altem, taky ne. Ctrl, Alt, Shiftem. Cože? Loď má klaxon? To jsem ani nevěděl, že loď má klaxon. Ne, počkej, já vás obejdu z téhle strany. Tak hlavně, je. Tak, a utopil jsem se. A už jsem se utopil. Fajné. Dobrý, no. Tak. A co tady? No už se topím. Dobří. Loď byla poškozena, a nejenom loď, i Berný. To tak, jak tu... Noha, ve vodě asi telefon. Ve vodě telefon asi neotevřu. Tak, šup. Hop, šipku nahoru. Ano, zkusit to znovu. Život mi ale asi zůstane. No, dobře, no. No, dobrý, no, tak... Hned první mise a hned se mi to nepovedlo. No dobrý, ale já si musím změnit nějak tu zbraň. Nic, dojedu tam, zjistím jak se mění zbraně. To nechci. Jak se změní zbraně v autě a potom se vám ozvu. Takže jsem zpátky a teď se pojím, jak se to mění, na to jsem nepřišel, snažil jsem se mačkat všechno možné. Ale stejně jak jsem na to nepřišel, tak zkusíme je tady Beaglem sejmout, ale jak vidím, tak zaměřuju celkem dobře. Bacha na tu loď, dobrý. Tak, ale fakt lepší by byl třeba granát, ale házet granát po nich, to nebude asi dobrý. Tak pojď. A nebo zase to je takové naprogramované, že je nemůžu zabít, dokud nebudou na nějakém určitém místě. Tak, oni si tady objedou, takže si je objedeme taky. Tak pojďte hajzlové. Tak, technicky. Jo, zrychlili nějak moc. Takže já si myslím, že je to spíše naprogramované na to, že oni někaj dojedou. Jo, jasně, vidíte to. Oni někaj prostě musí dojet a tam je pak můžu zastřelit, no. Takže pro následovačka ani se nebudu snažit je zastřelit, ale i když předtím, co to bylo. A už mě pronásleduje policie, fajn. Tak to necháme je být, nebo ne? A ne, zastřelíme je, pojď. Budeme jim střílet do lidí, třeba to, pojď, třeba se ta loď zničí, jak jim tam furt budu střílet. To už by normálně, už by bylo po té lodi. Tak, mám dvě hvězdičky, tak, tady se musíme nějak, jo, tak, dobrý. No, jo, oni jsou naprogramovaní tak asi, aby, určitě jo, jsou tak naprogramovaní, abych je nemohl zastřelit, dokud tam se nevejdu.
Ne, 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 nepřevrať se, hlavně se nepřevrať. Jo, jo, vidíte, teďka zpomalili, čekají na mě, ale jakmile se přiblíží, tak zase zrychlí. No, to je prostě na to, abych je někam dohnal a tam je potom zastřelil. Měl tam bude nějaká přestřelka. No dobrý, no tak budeme teda čekat, až je, co to tady je za zrezlou loď. Tohle LCPD na mořní jednotka, zastavte. Použijeme donucovací sílu, jasně, jo. Jo, jo. Aha, takže už je pro nás sledují policajti. Tak to je fajn. O, on je sejmuli. Pěkně, pěkně. Tak jo, no, takže fakt, jsem. Tohle z toho normálně by byly takhle rychle. Jasně, vypluli na pevninu, tak a tam je sejmou. To je tady. Jo, jsou tam schovaní. Jo, jo. Počkej. Sleduj a zbav se Dimitriho mužů, jasně. Au, to je jeden. Tu je jeden, tak ho sejmem. Pojď. Pojď sem. Au. Tak ho zastřel. Co to? Niko, co jsi tam blbnul s tím? Já jsem chtěl... A Bernie si jen tak odejde. To není možné, a Bernie si jen tak v klidu odejde. Tak jděte do řití. Jděte fakt do řití, jako to mě, to už mě nebaví. Takový přístup k tomu. To jako se tady seknu kvůli jedné takové debilní mise, jo. Tak, teď mi to ještě bude půl hodiny načítat. Ježíšku na křížku, to ne. Že se na tebe vyseru. A mám nějaké zbraně, co mám? Mám tady tohle. Tak, dobře. Zkusíme to znovu a ozvu se až na té pevnině zase. To jinak není normální. Blížíme se k tomu molu. Tak jsem zvědav teda. Já to tady takhle slidnu. Tak, fajné. Tak, zkusím vystoupit. Jo, fajné, tak. Šup, takhle zastav. A kde seš? Tak, vem si tu a teď ho najít. Teď ho jenom najít, oni jsou rozprostření tady. Jasně, počkej tady. Oni jsou teď rozprostření tady někde po parku, takže jdem na ně. Jdem na ně, na ty svině, tam je? Není? Nevím, tu je, jo, tam je hezky schovaný. Tak, a je po něm. Tak, teď ještě policajti mě tady budou pronásledovat. Kde seš? Tu seš někde dole. Jeden je nahoře, jeden je dole. Tak, teď jsem na jeho úrovni, takže ten bude tu někde za rohem. Kde seš, chlape? Tady? Ne, tu nejseš, kde seš? Jo, tam je schovaný, vidíte ho? Tak, eliminován. Tak, policajti mě teď nezajímají. Dobře, tak jo. Tak zajímají mě policajti. A teď jeden nahoře, ale tam je holub, tak ho sejmu. Tak, paráda. Máme po holubovi. A teď ten šulín ještě s Dimitriho mužu bude tam jde nahoře. Pojď sem. Jo, vrtulník po mně. Jasně, super. Proč ne? Teď ještě problémy s cajtama. Pojď sem, Niko, to musíš tady někde vylézt. Šup. No tak tu to nevylezu, dobrá. Tak to nějak oběhnu. Ježišmarja, tady je těch policajtů moc. Pojď sem, tady jsou nějaké hrobečky. Pryč odsud. Rychle, tak. Už po mě střílí vrtulník. A to já nechci. Au. Pryč. Tak, tady se schovat někde. Jau. Kde seš, ty hajzle? Tu někde budeš, jo, jasně. Kde seš? On je tu někde. Halo, hajzle. Au. Tu seš. Tak, a je po tobě. To bylo všechno? Vrať se k Bernimu. Jasně, vrať se k Bernimu. Když je tady plno policajtů. Jasně, zdrhej Niko. Ještě mi ani jedno, no, dobře, jedno mi je možná sejmuli. Tady je policejní auto. Ale tady. Jdu tam zdrhat, pryč. Tam někdo utíkal po vodě, viděli jste to? Tu někdo zdrhal po vodě, kde seš Berni, tady seš. Já to tady vemu s krátkou. No, zkrátka to moc není, ale aspoň tady nejsem moc pod takovou velkou palbou. Jo, jasně, půjdu do vody. Šup. Rychle, zdrhej Niko, jdeme, rychle. Pojď. Jo. Niko, you are my knight in shining armor. Thank you. I'm sorry our fun day wasn't so very much fun. See you soon. A policajty mi necháš na krku, ne? Jak mu ještě zamával. Tak, tady policejní loď, jo, dobrý.
Aspoň ty policajty nemám. Tak, to je fajn, že za půl litru. Cajk, dobrý. Tady mám, takže. Dobrý. Takže to by bylo fajn. Bernie zatím jakž tak z krku. Pak tady máme Jerry McReillyho a... Koho ještě? A toho Jimmyho Pegorina. Že bychom se zastavili zatím... Au! Co blbneš? Zastavíme se zatím Jimmym. Ale po cestě, tak mi to dej to auto. Je, tak to ne, tak to ne, tak ne. Počkej. Tohle chci. Uhněte, já to chci. To zelené bude moje. To musí být moje. Tak, rychle, jeď. Jedem. Tohle přepadení, chlape, rozumíš? Ty jo, co děláš? Nerozumíš tomu, co je to přepadení? Já ještě budu rychle jicovat. Uhni taxiku. Potřebuju rychle tady zatím. Tak, tohle přepadení ti říkám. Stůj. Tak, a vylez z auta. Jsou tu policajti, někde nejsou. Vylez z auta ti říkám. Tak, blbé dveře. Vylez z auta ti říkám. Ty hajzle. Oni to je ten takový hajzle. Uhni vole. Já potřebuju tady tohle. Omlouvám se za... Menší střih, ale došlo mi opět místo na disku, zase jsem si zapomněl trošičku promazat ten disk a mám toho tam fakt hodně, stahuji ještě, nechtěl jsem vám to prozrazovat, ale stahuji GTA 5, takže to mi začíná zabírat na disku taky dost místa. No, o co jste přišli? Přišli jste jenom o to, že jsem si konečně získal tady tohle auto a mluvil jsem o tom, že si teďka zajdu tady, že se zajdu tady teďka vybavit. No, ale jediné, jo, takže koupíme si brnění. A koupíme si tady to SMGčko, že jsem si chtěl koupit v ammunitionu tohle tady, SMG, jo. Takže koupíme si plno náboje, 520 nebo kolik se to tam vejde, 1170, jo, takže to bude zatím stačit tyhle náboje. Chtěl jsem se ještě vrhnout na jednu misi, na toho Jimmyho, nebo na to Ječko, jenomže... Na to se asi nevrhneme, jelikož máme už celkem se nám nachýlil čas. A to je takové nějaké divné, no, nevadí. Takže, ale jo, tak když tak ten díl udělám delší, snad se mi to vejde na disk. Snad se mi to zase nevypadne. Každopádně, jo, já jsem si chtěl nastavit mapu, že na toho Jimmyho. Každopádně já si určitě co nejbližší vyplatu, což bude z 15. Sorry, nechtěl jsem tě tak moc zabít. A jenom trošku. Takže si po výplatě 15. si koupím, ne přímo 15. ale prostě po výplatě si koupím 4-terový hard disk. Ať tady s tím nemám problém, ať můžu mít místa kolik chcou. Já už s tím místem bojuju delší dobu, ale znáte to. Peněz moc není, teď si ještě chci, další krásný drift, já už to nebudu opakovat, to už je takové, to je jenom občas, jo, ale teď už to nemá smysl. No, takže znáte to, teď ještě řeším internet, takže potřebuju vyřešit nějaký internet, ten taky není jednodušší, teď jsem se byl ptát do autučka, jak to je, tam by to bylo u autučka jednodušší, jenomže je to za prachy, vlastně oni mi nabízejí 20 megový internet za peníze, za které můžu mít u jiné společnosti 50 megový internet, takže snad tím ještě nějak pouvažuji, uvidím, jak to půjde a jestli nebude jiné východisko, než prostě, že mi ta společnost, která nabízí za ty peníze, které chcou, mi nebude a nabízí 50 mega, nepůjde to, tak prostě se budu muset spokojit s tím 20 mega. Jako bude to lepší, hodně to bude lepší než tohle, ale první, co bude asi rychlejší, tak to, že si teďka pořídím ten 4-terový hard disk, hned si ho namontuju a můžu mít dat, kolik jenom budu chtít. Takže za Jimmym to máme jak daleko, ještě, jo, ještě to máme celkem kus. Takže já to střihnu a uvidíme se tam. Takže blížím se k tomu Jimmymu. Tady do nějaké krásné velky, toho, že mě hledají policajti, toho si nevšimejte, trošičku jsem jednoho tak nechtíc přejel, ale to nevadí. Takže tady máte ukázku. A je nějak mi blbnou.
co to je. No už to snad bude v pohodě, ale nějak mi blbly textury. No nic, tak si užívejte teda ukázku. A furt mi to nějak blbne. Nevím čím to je, zkusím to do příště opravit, ale tak užívejte. With guys like you, no wonder this organization is doing so wonderfully. You, Nick, come on. Peg. What? Someone for you. Oh, yeah. So, were you followed? I don't think so. Oh. I mean, who knows? Exactly. I mean, we can pretty much guarantee you were followed. The question is, did you know about it? And right now, I don't know the answer to that question. But to be honest, I don't really care neither. I know enough about you, your cousin, your friends. I know a lot of people around you end up in jail. Some maybe. But that's the same all over town. This is a dying game. I don't understand. I mean, I'm gonna ask you to deal with a problem. And you're gonna deal with it. Or you're not gonna deal with it and you're gonna be a problem that somebody else has to deal with. But me, I ain't doing nothing. Yes, okay. So what's the problem? We'll get to that. Anthony! Yo! Did Phil call? Not yet, boss. Ray called. Of course he did. I wonder, is it better to have a talented snake or a stoical lion who's gonna be cut down in his prime? I don't know. What do you think? I don't understand what you're talking about. You do. But I ain't gonna push. Anthony, get in here! Boss? Where's Big Pete and Marco? On their way. Listen to me. Here's what the plan is. Me and two of my guys gonna meet with a couple of boys from the Pavano family. I need these guys if we're ever gonna be taken serious. You know, get on the commission. Now the thing is, these guys ain't, shall we say, shown us the appropriate respect in the past. I want you to run security. Keep an eye on things, because they won't be looking out for you. Ah, here they are. It's either them or the cops. It's them. They're outside. Looks like Ray's here, too. I know it's them. God, give me strength. I'll be out in a minute. Look after Ray till I get back. Hey, Tone. Hey, Ray. I need to speak with Paverino. What are you doing? He's busy. Hey, Nico. Boss, Salve. Get up. I'm sorry, boss. This guy's everywhere like a freaking cockroach or something, huh? In a good way. Ray, you and me is gonna talk. The boss has got business. Yeah. Boss, I got you this because I care. You boys have fun. Dobře, nastup do Pegorino auta. Fajn, do kterého? Do tohohle? Jo, asi jo, do tohohle, ne do toho vedle. Co přece nebudu řídit tam to auto, ale... Rád bych řídil radši to Bentley než tohle. Dobrý, a co teď? Kaj teď? Aha. On ještě nenastoupil ten... Já myslím, že už nastoupil. Já už jsem myslel, že To jsem nevěděl, že aj on ještě má nastoupit. No nic, no. Nastupuje Adam. Tak, jedeme. Dobré. A kam chceš jet, Pegorino? Akorát zkusíme trošku moc nebourat. Určitě to budou mít ještě nějaké komplikace, kde si co si, tyjo. No já to znám, určitě to nebude jenom tak někam. Buď budeme mít komplikace po cestě, nebo až potom na tom místě. Abych prodlužil, tak jsem z té ukázky nepochopil moc, jakože to furt tam lel o nějakých blbostech. O tom, jak má prostě neschopnou ochránku a buduje řídit jeho ochránku a kde si cosi. Ale myslím si, že ten člověk asi v něčem, že jen tak v něčem, jak to říct, že prostě není čistý, no, že určitě v něčem jede potom, jak je prostě, jak furt mele a mele. No dobře, kdyby to auto mělo větší výkon, tak bych krásně udělal nádherný drift, jenomže jak si... No jo, a když máš v autě 4 lidi, tak to asi tak lehce driftovat nebude, no to by musel mít kurva velký výkon. Dobrá, takže oni tam o něčem mluví, já to vůbec nečtu, vůbec si neposlouchám. Bavím se s váma...
Sorry, sorry. Ale ty máš peněz dost, takže ty si to světlo vyměníš, ten nárazník taky jako tak. A jo, co ty? Ty si rovnou koupíš nové, však se nebudeš zaobírat nějakým naburaným autem, ne přece. Dobrá, takže tady už se asi začínáme někaj blížit. Nevím vůbec. Jak to slyšíte v pozadí, tak on mele, strašně moc rychle mele. A furt se mu něco nelíbí, no nevadí. Ale tak co no. Opla. No dobře, tak teď už to je. Jo, furt je to jenom světlo a trošku kapota, no. Takže to zase vyklepe. Op. Dobře, tak teď už je zadní světlo. Ale no tak teď už je radši koupit, no nárazník se mi hýbe, to je fakt lepší koupit teďka už nové auto. A tady mi to něco připomíná, já mám taky pocit, že tady přestřelka bude, já mám taky pocit, že teď tady proběhne nějaký obchod a já půjdu někam do okna a dívat se. No jasně. Jasně, půjdu do okna, budu hlídat obchod a on se nakonec zvrhne a já pak budu muset sejmout. Dobře. Přesně jak jsem říkal. Budu dohlížet na setkání. Jojo, už tady ten konec nevím proč, já ten konec si začínám vybavovat. Za pár misí začínám vzpomínat a abych řekl pravdu, tak moc se mi to, tady tohle, tyhle mise už se mi moc nelíbí, nebo mě spíš už moc nebaví, jo, je lepší takové, přesně jsem, mě baví spíš takové ten začátek, ten je lepší, ale dost keců, jde se na obchod. Tak, budeme sledovat Pegorina a budeme čekat, jak se vyvine obchod. Tyjo, to auto sedělo na tom. No jo, bude, když tam seděl taky tlustý och. To pak nemá to sedět. Tak se ukažte. Tak se ukažte, co budeme robit. Nechám zamířeno tady. Ale tam jsou. Hajzlové zasraní. Tak, pojďte sem, tlustý och zemřel. Ochránka taky. Pegorino ještě. Pojď sem. Dobrý, umřel. Tak. Pegorino se tam. Co tam mám napsané? Zachraň Pegorina. OK. Běžíme. Tak já fakt to nevidím, ty titulky, jo, tam mám totiž. Když to mám. To mám za to. No, mám tam ten telefon, takže to fakt nevidím. Tak, zdrhej. Pojď. Op, tady mám brokovnici. Ou. Tady už začíná přestřelka. Tak, pojďte sem, kde jste hajzlové. Je, tam vás tam je. Tak, pojď sem, já se tady rychle schovám. Tak, pojďte sem. A oni nejsou označení na mapě a to je to nejhorší. Tak, umři, přebídělej. Jo, ten už dechnul, fajne. Tak, umři, je po tobě. Když tam je nahoře další. Tak, do hlavy, super, kde jste další, tam, jo, ještě furt mi to nahrává, já musím sledovat, jsem tam jedním okem, jestli mi to vůbec ještě nahrává, jestli mám ještě místo, tak, konec, tak, jdeme rychle, tak, pojďte sem, kde jste, tak, zdrhej, Niko, au, tady se schovej, tak, tam jeden, tady je další, pojď sem, umři, au. Ještě jsem si koupil tu vestu, co? Vylez, dělej přebí, Niko, tak. Tak vylez ty strabe, tam je Pegorino, vzadu. Tak, jsem sem, tak. A přiblížuj, a sejmout. A je po něm. Co ten člověk tady, to je taky po něm už? Ten člověk tady, co ležel? Jo, taky je po něm. Pegorino, kaj jdeš? Pojď sem, pojďte sem rychle. Tady je. Tak, umři. Nejhorší, že oni jsou teď označení na mapě, takže si fakt musím dávat teď velkého majzla. Je. Tak, dostaň se k Pegorinovi, než zemře. Dostávám se k němu, jo, rychle vestu. Ježíš, vás tady je. Dechni. Už jsem u něho. Jo, jsem u něho.
Fajné. A je další problémy. Jo, takhle, oni chcou vůbec prachama. Dobře, tak jo. Takže jdem na to, no. Takže teď mám konečně normální zbraň na ně. Tak. Ježišmarja. Ježišmarja, Ježišmarja, ne. Jeď. Tak, tady tyhle hajzlové mě nezajímají, musím pronásledovat to auto. A tady jsem se skrýval, můj skrýč jsem rozbil, aby ji nemohl použít nikdo další, je, vás tady je. Tak, au. Co, jak? Jo, já jsem to auto zničil. A to jsem neměl. Hups. Aha, já jsem neměl asi zastavit a postřílet je. No nic, no. Tak. Gift got destroyed, Mr. Pegorino. I'm sure it was real nice. Maybe you can pick up another one on craplist.net. Don't worry about it. Don't worry about that cousin of yours. He won't be in no danger sleeping in your Algonquin pad by yourself. No, tak to se mi trošku nepovedlo. Nevadí, tak se na to... Tak se na to vrhneme příště a snad teda příště to zvládneme o hodně líp. Takže já jsem rád, že jste se na toto video podívali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, že podpoříte lajkem, komentářem, odběrem anebo sdílením. Dneska se mi moc nedařilo, v jednu misi jsem vyfailoval dvakrát, druhou misi jsem vyfailoval taky, no, takže je to takové, já říkám, že tyhle mise fakt nemám rád, ten konec se mi nelíbí, ale to vůbec, ale vůbec nevadí, přišly mi dvě zprávy, co je ta první. První zprávu mám, Niko, na zkusku spojil si vezmi oblek, jo, to jsou ty blbosti a to je, jestli chci zopakovat, zkusit znovu, nechci to zkusit znovu příště. Někdy příště. Tak jo, takže to by bylo opravdu všechno. Mějte se krásně, uživěte si života a příště se zase uvidíme v Zduřakci.